Dnes v dobrodružství Olivera Twista uvidíte. Zlatý prach. Není vždycky to, co máte. Díky, že jste mě upozornili na můj zlatý prach. To není zlatý prach, pane Sykesi, to je prášek papá Termiti. Pokusili jsme se Billu Sykesovi utéct. Dejte mi to zlato, nebo vás roztrhám na cucky. Zkus to znova. Dobrodružství Olivera Twista. Masters, are you missed? You better watch out, young Oliver Twist. There's never been a boy like this. Hey, Oliver! Oliver Twist, come on, now you know you can't resist. Hey, Oliver! Oliver Twist and all his friends, the laughter never ends. When they endeavor at home and London town they roam. Sestrojení a holčičky. Byt bratrstva nám byl domovem po velice dlouhou dobu. Ovšem nebyl to žádný zámek, ale byl náš. Mohu si však připomenout dobu, kdy jsme o náš milovaný dům téměř přišli kvůli hromadě nezvaných hostů. Nic jako dobrý jarní úklid nezanechá náš domov v prvotřídním stavu. Co se to děje? Hoši a děvčata, pokud mě můj odhad neklame, zřejmě nás přepadly termiti. Termiti! A vypadají dost hladově na to, aby snědli celý náš dům. Vím, jak se cítí. Regine, musíme něco udělat. Ano, než přijdeme o celý náš domov. Chlapci, musíte zajít do drogérie a koupit balíček Papa a termiti. Papa a termiti? To je speciální prášek, který zahání útočící termity. Jeho zápach nemohou naprosto vystát. A pospěšte si. A tak Oliver, Lišák a Charlie spěchali do drogérie nejrychleji, jak to jen šlo. Naštěstí se jim podařilo dostat úplně poslední balíček prášku v Papá termiti. Doufám jen, že to stihneme včas. Jo, jinak už budeme mít dům úplně sežraný. Omlouvám se, že jsem vám vstoupil do slunečního světla. Jsem ludě dopovídal. Zlatý prach, to bude za za hodně. Už abychom byli doma. Díky, že jste mě upozornili na můj zlatý prach. Ale to není zlatý prach, Sykesi, to je prášek Papá termiti. Papá termiti, tak to já jsem anglická královna. Rád vás poznávám, vaše výsosti. Zatím naschle, pitlíci. Lišák zase skóruje. Já si zaskóruju na tvé hlavě. Padáme odtud. Rozdrtím vás na prášek, darebáci. Lišáku, tak mu to prostě dejme. V žádném případě, tohle byl poslední balíček. Dejte mi to zlato, nebo vás roztrhám na cucky. To uvidíte. Dohání nás. Rozmačkám vás jako brambory. Tudy. Zkus to znova. Udělám z vás sekanou. A teď se ztratme. Já se s vámi přestanu maslit. Rychle do vlaku, ale nemáme lístky. Nikdy předtím to nevadilo.
Jan, počkejte, až vás najdu. Lišáku, dřív nebo později nás přijde hledat. Jo, to máš pravdu. Kluci, já mám nápad. Jak jsi to poznal? Ti chlapci jsou pryč strašně dlouho, Fejgine. Jak dlouho to vůbec může trvat doběhnout do drogérie? Vím jistě, že chlapci běží, jak jen mohou, Nancy. Myslím, že byt bratrstva vydrží v celku, dokud se nevrátí. Doufám, že máš pravdu. Chlapci podle všeho zapomněli, co že to měli udělat. Chlapci se nikdy neumějí soustředit v jednom okamžiku na jednu věc. No tak Anuško. Vždycky je zláká nějaký střeštěný plán. Vždycky myslí jenom na sebe. Nikdy nemyslí na Anušku, bábušku. A byt se teď rozpadá na kusy. Anuško, nemyslím, že je všechno tak špatné. Zatím. Chlapci by se měli vrátit brzo, nebo to tady propadne všechno zkáze. Ale opravdu už by se měli vrátit. Anuška si zlomila krásný nehet. A je to všechno jejich vina. No tak, děvčata, jenom klid. Uvařím trochu polévky, abychom přišli na jiné myšlenky. Kde se schováváte, vy ničemní zloději zlata? Vylezte a ukažte se! Lišáku, připadám si směšný. Jak to? Tohle je jediný způsob, jak projít okolo toho mouly. Tak do toho, než vleze do vlaku. Myslela jsem, že slyším hlas. Co děláte, děvčata, v zavazadlovém voze? A to, ale my přece nejsme... Dost brebentění, pojďte k ostatním. No, víte, chci říct, tedy víte, my jsme... Okamžitě! Ano, paní učitelko. No, skvěle. Vsadím se, že ti darebáci jsou ve vlaku. Yeah. Ale mě neujedou. A tentokrát zůstanete se svými spolužačkami. Nevzpomínám si, že byste byli v naší třídě. Víš... Chci říct, že jsme se právě před chvílí zapsali. Jsme jen taková opožděná skupina. Ano, já jsem Mabel, předsedkyně třídy dívčí školy slečny McBeeové. Já jsem Lišketa a tohle je Oliva. Ráda tě poznávám. A Charlena? Jo, rád s tebou poslačím. Musíš Charlenu omluvit. Právě skončila s dietou. Je, zlatavě barevné líčidlo, nech mě je vyzkoušet. Ty hloupá, to není líčidlo, to je pápá termiti. Ano, jistě, no tak, chci toho jenom trošku vyzkoušet na tváři. Proč mi nikdo nevěří? Jenom malou trošičku. Mabel, Lišketa mluví pravdu. No tak, slibuju, že si vezmu jenom ždibec. Prosím, nech mě to vyzkoušet, no tak dej to sem. Nemysli si, že ti dají i hned vše, co uvidíš. Věci nejsou, čím se zdají. Světem klidně schudí, jdi, jen své oči otevři. A svět je velký karneval. Nemysli si, že ti dají i hned vše, co uvidíš. Věci nejsou, čím se zdají. Pozor, co posloucháš, čí historky hledáš. Svět je velký karneval. To, co znáš, je jenom klam. I když ti to jasné bylo, poraď si s tím rychle sám. Byl to přece jenom mám. Staré se stává novým a nové starým zas. Jaký je tohle práže, odpověď je jen na nás. Nemysli si, že ti dají i hned vše, co uvidíš. Věci nejsou, čím se zdají. Věci nejsou, čím se zdají. Co to má znamenat? Omlouváme se, slečna McBeeová, to je jen tím, že jsme tak vzrušené z našeho prvního výletu vlakem. Ano, ano, vzrušené, vzrušené. Tak dobře, uklidněte se, nejste tlupa chlapců. Chcete se vsadit? Prosím. Říkala, že se napravíme. Nějak o tom pochybuji. Jen počkejte, až ty prvý ty dostanu do pracek.
ženo! A hned je volná! Nic mě nezastaví, abych dostal to zlato! Mi nezabrání dostat to zlato? No, vím, že máte starost, ale určitě se chlapci brzy vrátí. Snažte se být klidné. Tak to stačí. Rozmáznu každého z těch malých neřádů. Jak víte, tradičně začínáme školní rok zahajovací slavností. Nyní začneme ty oslavy výroční soutěží v pečení koláče. Mnoho štěstí! Charlie, zapomeň na soutěž v pečení. Musíme zachránit svůj domov. Vzpomínáš si? Jo, už se mi to všechno zase vrací. Kluci, teď se odtud dostaneme. Rozhodně. Jde to dobře, kluci. Nebo bych měl říct děvčata. Příští zastávka, Big Bratrstva. To ne. Třeba nás mine. Jak to, že nás našel? Já nevím, ale udělá z nás pudink, jestli nás pozná. Musíme zpátky, dokud neodejde. Ty stopy znám. Ti darebáci se schovávají tady někde okolo. Je zamčeno. Díky za postřeh. Pomoc, jsme zamčené venku. Jen počkejte, až vás najdu. Prosím, otevřete nám někdo. Děvčata, co děláte mimo školní pozemek? Chtěli jsme jít nasbírat nějaké plody na ten koláč, co pečeme. Ano, ano, na koláč. Mám velkou chuť nechat vás tři venku navždy. Ne, prosíme, chceme zůstat v celku. Chci říci, že chceme zůstat na místě. Tak dobře, dám vám ještě jednu příležitost. Děkujeme. Vím, že ti tři jsou tady někde v okolí a až je najdu, šmitec. Ani stopy po těch malých neřádech. Možná, že už mají konečně dost. Doufám, že budete mít za životní potíže. Dívej se na to z té lepší stránky. Takhle máme své vlastní nebeské světlo. Říkala jsi něco? A zvítězí dívka, která upeče koláč a bude nejlépe představovat ducha dívčí školy slečny McBeeové. Mnoho štěstí. Díky. Je to bída. Lišáku o pečení koláčů nemám ani páru. Jen klid. Bude to hračka. Tady, pomoz mi nasypat trochu mouky na kůrku. Já miluju kůrku. Vidíš, všechno je pod kontrolou. Něco mi říká, že jsme to trochu přehnali. Co to zase ty tři dělají? Dobrá, a teď namícháme trochu borůvkové náplně. Jasně. Tohle zašlo daleko. Přejdeme k dalšímu programu dne, dokud ještě mohu. Je každá připravena na turnaj v pozemním hokeji? Výborně, ať vyhraje ten nejlepší tým. Do toho! Klidně na ně, jsou to jenom holky. Jasně, jsou to jenom holky. Na tebe?
hlediště? Kde teď budeme předvádět naše talenty? Nelámte si s tím hlavu, slečno McBeeová. My vám to hned spravíme. Vy? Vy budete litovat, že jste se kdy zapsali na tuhle... Vím, že se ti garebáci schovávají někde tady. Ten je dokonalý. Kde by jen mohli být? A promiňte, milý pane. Měli jsme drobnou svízel s jevištěm pro představení našich talentů. Mohl byste nám pomoci dát ho zase dohromady? No, já zrovna. Vím přesně, že velký, silný, brutální muž jakoby by nám mohl pomoci. Skvělý, pánové, právě sem přivádí tu zrůdu. Tady. A stačí, když jen dáte dohromady pár kousků. Vy krásný chlape. No, když to stavíte takhle. Hej, hopla. Pro pána Jána, vy jste ale velice silný muž. To jste ještě nic neviděla, paninko. Tohle je jenom rozcvička. Myslím, že jsem se zamilovala. Kluci, jestli se máme dostat domů, tak teď je právě ten čas. Kde jsem jen ty pře už viděl? To jsou oni! Ne. Na te, podržte to. Z vás tří nadělám se kanou. Kam jdete, můj krasavče? Nejdřív vás rozmačkám, pak vás roztluču a pak vás rozpřískám. To tak odpovídá? Konečně spolu. Slezte za mě. Máš tak sladký hlas. A nehněte se z místa. Já prostě miluji muže, o které je zájem. Rozemelu vás jako zrníčka kávy. Počkej na mě, ty moje nádherné zvíře. Honem, musíme to stínout domů. Dej mi to zlato. To je to. Konečně sami. Šťastnou cestu. Co ten spěch, chlapci? Nějaké poslední slovo, mládenci? Jo. Pomoc! Překvapení. Pust mě. Pro pána, ty jsi ale nesmělý. Příští zastávka, byt bratrstva. Pořád je ještě čas na záchranu našeho domova. Jdete na maškarní večírek? Vysvětlíme to později. Hlavně se teď zbavme těch termitů. Jo, zbavme se jich, zbavme se jich. Termiti asi nejsou jediní, kdo nemůžou vystát zápach toho prášku. No, zachránili jsme náš domov. Řekl bych, že se můžeme vrátit dovnitř za několik dalších dní. A kam ti termiti šli, když tak rychle zmizeli? No, to je jedno. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2001.